Ovo je fazo. U toj zimi još dolazi. Ja sam mislim da kod mora u toj zimi. Kako je vanac, bio? Bio. Pet, šest, sedam, osam, devet, deset, jedanaest, dvanaest. Ale to se nevydává.
Da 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 A proč si nenázíš svý auta? Můžu tam hrát daleko, vole! Kdo to kde volá za píčem? Já jsem rád, že náš umíl. Já bych udělal Pepíka kapitánem, to by byla motivace jako svině. Ještě by nakonec dělal ty vole... Neboj tě, neboj se, já tě se řežu. Zavolám pane Gonzes, tak se zkoušel. Co jsi mluvil?
musíte. Je to něco takovýho, odpočíme. Prtačka. Prtačka, volá. 88. Instrumentátor, ktorá je 2, 3, 4, 5. To je pohoda, pohoda.